Týhle fotce s oblibou, říkám Pierre. Pozval jsem Batterse na přespání a když spal, udělal jsem mu na ksicht knír z kočičího hovna. A tady, když spal jindy, jsem mu dal do huby tampon. Tu fotku jsem nazval Spící měsíček. Týhle říkám Čokoládový pondělí. Líbí se mi na ní hra světel v pozadí. To je všechno, co jsi nám chtěl ukázat. Knepák, je toho víc. Ale koukni na tohle. Ty říkám Novoluní. Se svou prdelí mám celou studii. Tady jsem použil vysoký kontrast. Tady jsem zkoušel různý filtry.